To dáš! Hej, Pavle! Pojď, Pavle, jeden! Pojď! Dělej! 3, 2, 1! Hej, a to se ti znova samé místo. No, je to samé místo. Znova, a ty jdeš to, dělej. Tak to, hej, to tobě, Pavle. Já to dám. Pavle, až po tobě, dělej ještě jednou. Jedu. Jsem chtěla. Oni byli prdel z toho. Wow! Já tam nic nevidím! Taky ne. Dělej si místo. Já vidím tebe. Hej, Pavle. Ne, Novák jede, říkám. Hej, až po tobě pojede, dělej. Ne, Dělej. Tak ten liečíš. Počkej. Hej. Taková jsme tady. Dal si to, Standa, dal si to. Počkej. Já mi to nevidím, no. Já taky ne. Vláža a Jirka. Jsme to sjeli my 3 dolů, jako úplně, až dolů jsme to sjeli. Pavle, další kolo. On to nesjel až dolů. Pavle, dělej. 3, 2, 1, go! Jedu na koni. Mě mají žádná. Dělej. Jeď. Jedna. Teď. Jdu na Ukrajinu. Podáru. Kamy. Tam nic není, tam nebo tam. Ty Jirka. Jirka. Tady po tou lampu to... Pojď. Jo? Maximálně si nakupovat alkohol. Bad baby. Vysportuj to. Láv. Pipi. Díko, taška. Udělej mi taška.